Až porodím, tak půjdu na operaci do Švýcarska. Stabilizují mi páteř, aby se mi ten hrb nezvětšoval. Máte vůbec ponětí, kolik taková operace stojí peněz? Nemám. Hodně. Takže si ty řeči na tátu nechte od cesty. Přines mi do pokoje něco k jídlu. Teď? Mám plný lokál. Chci jenom něco k snědku. Ale jednou to pochopit musí. Řeknu mu, že Michala miluju a že se vezmeme.